by tady nějak byl. Papi, vy jste od Audi? Kdy? Co tamhle přijeli? Jo. Ale já... Pak zadí, že to mi něco přinese, Davide. To máš na jídlo a napití, ne? Asi. A kolik je startovní? 4,5 se koukám. Tady 2,5. Jo, na loni byla dvojka, víš? Jo. On pojde na žrát, teda my pojďme na žrát. Jo, 2,5 předem, 3,5 tady vlastně, potom tam celé na žrát. Ráno, včera byla ukrutá, viděl to? Tak já to zastavím. Ještě jsem tam... Tohle ty jedeš? To jsme kladýho. No, pomalu. Denně to je půlkrát.
Prostě.